Zdravím tě, námořníku. Popijeme zase trochu. Láhev zase na mě. No jo, městský pán si myslí, že teď už vydrží díl. Tak uvidíme. Proč si tohle příšerné pití musím dávat znovu? Pojďme dát partičku. Jo, jdeme na to. Tak, lumpe, teď tě mám tam, kde chci. A všechno mi vysypeš najednou. Jsem prohrál všechny prachy, traceně. A bude hůř. Teď mě dobře poslouchej. Tohle je zpráva, která byla nalezena u vraha poslaného zabít soudcovu ženu. Na mučení všechno přiznal. A vím, že si to ty, kdo tu na něj čeká. Mluv! A co si myslíš, že jako se tě leknu, nebo co? Já jsem vrchní soudce Parenty, Guka. Moji ženu si pomáhal zabít. Hrome, zatraceně se strašně moc omlouvám, výsosti. Jsem nechtěl, nechci mít problémy, opravdu. Jsem nikoho nezabíjel a jen jsem měl tady bejt a... Mluv, všechno, co víš. No, před 2 rokama jsem byl na lodi Štanc, jsem upadl do chorijského zajetí. Oni chlapi nenávidějí mrchy, používají akorát na oběti svýho potrhlýho boha. Já jedinej jsem to přežil, jedinej. Pokračuj. Řekli mi, že mě nechají bejt, ale že přijde čas a budou po mně chtít službu. Jsem si řekl, že je to lepší než smrt na oltáři velkýho Charii a souhlasil, by udělal každej. A se dlouho nic nedělo, tak jsem myslel, že na to zapomněli. Ale před měsícem se tady objevila Chorijka Jauser a připomněla mi můj závazek. Řekla mi, že když ho splním, už po mně nikdy nebude nic chtít a ještě mi zaplatí fůru peněz. Dál. Musel jsem u sebe ubytovat nějakýho vysokýho chlapa. Do obličeje jsem mu nikdy neviděl. A pak zmizel, když vyhořel ten váš dům. Jauser zmizela včera. Řekl jsem jí, že má asi někdo podezření a že jí to nejspíš nevyšlo. Ale ona se zasmála a řekla mi, že to hlavní se povedlo. Ale ještě se prej vrátí. Mám jí říct, pokud se vrátí ten vrah. Dobře. Vyřídíš jí, že je sice mrtev, ale svou práci udělal. Tak a teď mi dej mapy a jsme vyřízeni. A radím ti, vzkaž Chorijce, co máš, nebo nedojdeš klidu v Bavendii, Svanii ani nikde jinde. Děkuju, vaše ctihodnosti. Opravdu co nejponíženějc děkuju. Tady jsou mapy. Jo, a všechno vyřídím, jak chcete. Nepronásledujte mě hlavně. Na moře už se stejně nikdy neodvážím. Jak ale teď budu žít bez peněz, nemohl byste aspoň trošku? Nemohl. Buď rád, že si vyvázl životem. Ti si najít poctivou práci ve městě a radím ti, abys mi už nikdy neskřížil cestu.
Peníze nebo život? Mwah!